Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 13. dubna 2021. Já vás vítám a nyní se podíváme, jak budou dnešní bleskové zprávy vypadat. Nejdříve zazní úvodník, poté přejdeme na několik informací z domova i ze zahraničí a pak se podíváme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Nejdříve tedy, co je nového u nás v Kocourkově. Konec svobody v Čechách skrze novou ideologii zvanou covidismus. Na její oltář je obětován zdravý rozum jakožto nepatřičný způsob myšlení. Každý správně uvažující ovčan se nechá pravidelně a rád vakcinovat a rád řádně označkovat. Ideální forma značkování bude čipizace. A neb, kdo pak by se s covid pasem tahal, ale to je další fáze, o které se ještě nemluví. To je ten level, neboli úroveň budoucnosti. Salámová hra má totiž svá pravidla. Současné kolečko je vakcinace, té předcházelo testování. Opravdu pěknou budoucnost jsme připravili pro další generace. Podíváme-li se na zvířata, jim stačí život, který dostali od Boha. Normální život s tím, že musí být dobře vybavena od rodičů, aby přežila. Jejich rodiče jim musí dát takové informace a naučit je takové dovednosti, které jim umožní přežít a předat tyto dalším potomkům. Jedná se o zcela zásadní způsob přežití, neboli o put sebezáchovy. Lidé však tento put ztratili. Mají jenom strach, který je žene do sebezničujícího naprosto nelogického způsobu uvažování, zkresleného, zmanipulovaného médií, který ve výsledku znamená nejen konec svobody, ale i budoucnosti. A naše děti budeme nejdřív trápit chemickými tyčinkami, abychom zjistili, zda náhodou nejsou pozitivní. Bože, ochraňuj nás před tou hrůzou. A posléze jim napícháme vakcíny, které z dlouhodobého hlediska nejsou a ani nemohou být vyzkoušené. Argument, že se očkuje 150 let, a dokonce povinně očkuje, neobstojí. Klasická očkování byla ve většině případů dlouhodobě testována. Výjimkou byly stavy, kdy pacientovi hrozila smrt, například očkování proti vzteklině. Žádná očkovací látka neobsahovala novum mRNA genetické informace. Nechci být síčkem zlých zpráv, ale právě zdravý rozum by měl zde zafungovat. Opět poukáži na lékařské norimberské procesy po druhé světové válce, kde byly jasně stanoveny etické kodexy. Tehdy bylo po válce a svět se zpamatovával z její hrůz. Nyní, 76 let po největším válečném konfliktu lidstva, se nesmí zapomínat na všechny ty hrůzy, protože pokud se z nich nepoučíme, budou se opakovat. Z úst některých politických představitelů slyšíme řinčet zbraně. Vůbec si ti to nepřipouštějí, že válka bude jejich konečná, stejně jako si to Němci s viděnou slavné tisícileté Třetí říše také nepřipouštěli. Symptomy válečných příprav jsou tak matatelné, že by měly tyto informace zaznívat častěji, než že je někdo pozitivní. Obchází nás větší strašidlo. Ve zprávě se podíváme na pana Hamáčka. Jan Hamáček skolaboval kvůli kolapsu, tak ruší program. Nejspíše za to mohl tlak. Vicepremiér a šéf ČSSD Jan Hamáček dnes zažil kolaps. Uvádí se však, že jeho zdravotní stav není až tak vážný, jelikož není v péči lékařů kvůli kolapsu, ale dnes nebude ve sněmovně. Co se vlastně stalo? Připomeňme, že Hamáček, který se v pondělí stal dočasně také šéfem rezortu zahraničí,
před pár týdny podstoupil operační zákrok horních cest dýchacích. Tehdy však přímo po zákroku místo odpočinku zvolil práci. Nezamířil tak domů, ale na jednání vlády, kde mu natekl obličej. Upálili mi kus sliznice v nose, vysvětlil tehdy Hamáček, co přesně otok způsobilo a dodal, že mu na zákroku zvětšili průchodnost v nosu. A dnes, v úterý 13. dubna, šéf ČSSD skolaboval, což následně i sám potvrdil. Cituji, mám za sebou drobný kolaps, uvedl SMS zprávě pro redakci Blesku. Deník po něm přitom původně požadoval vyjádření na rozhodnutí Lubomíra Zaorálka, který zatím nemá v plánu přijmout post ministra zahraničí. Takže tolik základní informace a ještě já se k tomu musím vyjádřit. Bez kyslíku s dvěmi funkcemi na krku nám skolaboval vicepremiér, ministr vnitra a zahraničí a šéf ČSSD Jan Hamáček. Čeho je moc? Toho je příliš. A teď ještě problémy s ministrem kultury Zaorálkem, kterému se zalíbilo ministerstvo kultury natolik, že jej nechce vyměnit za rezort ministerstva zahraničí, a tak dal Hamáčkovi na krk nůž. Chce, aby Hamáček našel na jeho místo odborníka na kulturu. A to je vskutku velký problém. Neboť s takovou rošádou půl roku před volbami nikdo nepočítal, natož Zaorálek. Kultura není, jede se z podstaty, ale dotace se poskytují, de facto se jedná pouze o peníze a tady je ten problém. Specifická situace, zatím ojedinělá v historii ministerstev kultury, kterou zmáknul pouze Zaorálek. A teď toto. Ještě, že někteří naši herci onemocněli a tak mohli předvést své umění v médiích, jinak bychom je vlastně ani neviděli. V další zprávě se podíváme na naši západní hranici. Německo dá Čechům na hranicích zelenou. Tento týden ukončí stálé kontroly. Německo chce ve středu 14. dubna ukončit stálé kontroly na hranicích s Českou republikou, které byly zavedeny 14. února, a to kvůli nelehké epidemiologické situaci v naší zemi. O této změně informoval německé ministerstvo vnitra, jak sdělil český velvyslanec v Německu, Tomáš Kafka. Jak sám Kafka uvádí, on tuto zprávu přivítal. Podle něj jde zejména o krok k návratu do normálu. Cituji, zástupci spolkového ministerstva vnitra, kteří jsou členy společného koordinačního grémia, o tom rozhodovali po pracovní linii. Uvedl Kafka a dodal, tuto zprávu jsem přivítal, jde nejen o krok ke kýženému návratu k normálu v česko-německých vztazích, ale i o povzbuzení ve společném úsilí zvládnout koronavirovou pandemii. Za zmínku však stojí, že další opatření ohledně cestování do Německa nadále zůstávají, jde například o nutnost až na výjimky registrace, potřeba testu, případně další opatření v návaznosti na jednotlivé spolkové země. Mluvčí německého ministerstva vnitra Steve Alter navíc prohlásil, že Německo v režimu stále ostrahy hranic přechází k intenzivním namátkovým kontrolám. Za zrušení stálých kontrol může lepší epidemiologická situace. Vidíme výrazné zlepšení situace v Česku, uvedl na dnešní tiskové konferenci Alter a dodal, dočasně obnovené stálé hraniční kontroly, proto po uplynutí stávající lhůty skončí a nebudou již prodlouženy. V další zprávě se podíváme na vyjádření Sergeje Lavrova, ministra zahraničí Ruska. To skončí špatně, Lavrov odpověděl, co Rusko dělá na hranicích s Ukrajinou. Ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov dnes po jednáních s egyptským ministrem zahraničí Samekhem Skurim
zhodnotil napjatou situaci kolem Donbasu. Podle Lavrova by případné zhroucení kyjevského režimu kvůli bezohledným akcím mohlo skončit špatně. Cituji, myslím si, že z lekcí v roce 2014 mělo být poučení. Bohužel tomu tak zatím není. Doposud jsme neviděli potvrzení této pravdy garantované, jak jsme doufali, všemi těmi, kteří podporovali protiruské rusofobní nálady ukrajinského vedení a kteří také podporovali absenci jakýchkoliv kroků minulé i současné vlády v Kyjevu splnit mezinárodní právní dohody zakotvené v rezoluci Rady bezpečnosti, která schválila Minské dohody, uvedl Lavrov během závěrečné tiskové konference. Důsledkem toho, jak zdůraznil ruský ministr, může být přechod vládnoucího režimu v Kyjevě k nerozvážným akcím v důsledku katastrofického poklesu ratingu. Cituji, může to skončit špatně, protože ve snaze o obnovení svého hodnocení současný kyjevský režim může snadno přikročit k bezohledným akcím, varoval šéf oddělení zahraniční politiky Ruska. Lavrov navíc uvedl, že slova Zelenského týmu o důvěře v mírové urovnání i o tom, že nemají v úmyslu zaútočit na Donbas, nejsou důvěryhodná. Cituji, když nyní zástupci administrativy Zelenského říkají, že Kyjev na Donbasu nic neplánuje, protože Kyjev nemůže bojovat proti svým vlastním lidem, není to pravda. Kyjev po v uvozovkách revoluci důstojnosti, která byla ve skutečnosti pučem, zaútočil na svůj vlastní lid a od té doby vede válku proti svým vlastním lidem a prohlašuje je za teroristy. Přestože obyvatelé Donbasu na nikoho na Ukrajině nezaútočili, připomněl ruský ministr zahraničí průběh rozpoutání války proti obyvatelům Donbasu. Ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov také odpověděl na otázku, kterou nedávno položil Kyjev a jeho západní patroni ohledně toho, co Rusko dělá na hranicích s Ukrajinou. Během závěrečné tiskové konference po jednáních s egyptským ministrem zahraničí Samekem Tschurim byla odpověď Lavrova lakonická a jednoduchá. Cituji, jsou kladeny otázky, co dělá Ruská federace na hranicích s Ukrajinou. Odpověď je velmi jednoduchá. Žijeme tam, to je naše země, řekl ruský ministr. A k tomu přidal svou otázku týkající se akcí USA, která si opravdu vyžadují objasnění. Cituji, ale co Spojené státy dělají se svými loděmi, vojenským personálem, který neustále organizuje nějaké akce prostřednictvím NATO na Ukrajině, tisíce kilometrů od jejich vlastního území? Tato otázka zůstává nezodpovězena, zdůraznil Sergej Lavrov. Vážení posluchači, dostali jsme se do fáze, kdy přecházíme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Svodka je z nočních hodin pondělí 12.4.2021 a je čerpáno z portálu Ruskaja Vesna. Polsko chystá sankce proti Rusku. Diplomaté ujistili, že své budoucí předsednictví v OBSE využije Varšava k deeskalaci situace v Donbasu. V EU žádají odstoupení šéfa Rady Evropy kvůli incidentu v Turecku. Asociace evropských žen vyhlásila sběr podpisů pod petici za odstoupení předsedy Rady Evropy Charlese Michela. V Německu požadují vystoupení země z Evropské unie. Pro odchod Německa z EU se vyslovilo 550 delegátů strany AfD. Severní Irsko v ohni, Londýn nechal region na pospas osudu. Do této chvíle bylo při masových nepokojích zraněno už 14 policistů. Nevděk vůči Sovětskému svazu a Rusku vede Západ do záhuby.
Proces začal už těsně po skončení druhé světové války a připravoval se už v jejím průběhu. Západní politika přesně kopíruje jev dobře známý psychologům. Abych nemusel být vděčný svému dobrodinci, raději jej zprovodím ze světa. Válka v Donbasu a ruské robotické tanky, turecký zápal by se podle očekávání měl po posledních prohlášeních ruského ministra obrany poněkud zmírnit. Mimořádná událost na frontě, video odhalilo lež velitele batalionu, který tvrdil, že voják zahynul v důsledku útoku obránců Donbasu. Ve skutečnosti pod ním explodovala ukrajinská nástražná mina. Na pozice byli vysláni příslušníci SBU, vyplývá to ze zprávy o vojenské situaci v Luganské republice. Nepohodlná zpráva o Kurilách, film Kunashir šokuje Japonce. Ponížení Uršuly von der Leyenové, Kissingerova předpověď, spor o vakcínu. To vše má jeden jmenovatel. Evropská unie se přežila a to se před 30 lety zdálo, že řešit problémy společně bude snazší. V Kyjevě informovali o tom, kolik času bude zapotřebí pro reintegraci Krymu a Donbasu. Reznikov prohlásil, že určitě není posledním v uvozovkách ministrem pro reintegraci. Ruská ESA v Sýrii dovedla americké piloty k zoufalství. Pokud dříve mohli Američané vést hned několik válek, pak nyní v této konkrétní nemohou diktovat svá pravidla. Nizozemsko zveřejnilo v uvozovkách senzaci ohledně případu Boeing MH17, ve které se mimo děk usvědčuje ze lži. Jedná se o záznamy telefonických rozhovorů v uvozovkách hlavního podezřelého Sergeje Dubinského. Na jejich základě učinili závěr, že letadlo bylo sestřeleno raketou z komplexu Buk. Kosmonaut Volinov zveřejnil verzi Gagarinovy smrti. Volinov je poslední z dosud žijících členů prvních oddílu ruských kosmonautů. Gagarinovo letadlo se mělo srazit s meteorologickou sondou. Rozvědka USA neočekávaně obvinila Izrael z výbuchu v jaderném podniku v Iránu. Obnova zařízení si může vyžádat 10 měsíců, ale možná i roky. Ukrajinská armáda v Donbasu se ocitla pod radioelektronickým úderem Ruska, píší média. Údajně nejsilnější armáda na kontinentu se náhle ocitla bez družicového spojení a GPS, tvrdí Čínský list. Zatáhnou nás do třetí světové války. Obyčejní Britové prohlásili, že nechtějí bojovat s Ruskem kvůli Ukrajině. Pravděpodobné vyostření situace na frontách Donbasu zneklidňuje nejenom Rusko a Ukrajinu. Byly rozšířeny bojové možnosti SU-34 mimo jiné i díky zařízení s názvem Univerzální kontejnery rozvědky. Ukrajino, blíží se tvůj konec. Turci varují Ukrajinu před vstupem do NATO. Čtenáři tureckého portálu Haber 7 se obracejí na prosté Ukrajince. Díky Jurii, jedeme dál. Google v uvozovkách oslovil Gagarina v den kosmonautiky. Společnost Google vydala zvláštní video u příležitosti dne kosmonautiky. Pobaltí poprvé odmítlo elektřinu z Ruska. V Rusku kvůli přerušení exportních dodávek poklesla poptávka a ceny elektřiny. Pobaltí naopak ceny vzrostly. Merkelová zrušila svou přihlášku k vakcinaci proti koronaviru. Kancléřka Německa byla přihlášena k vakcinaci preparátem AstraZeneca.
Zelenského tisková mluvčí oznámila, kdo je viníkem vyostření situace v Donbasu. Může za to Rusko, protože přesouvá vojska po svém území. Hodnotit situaci je třeba střízlivě. Podléhat panice a zhoršovat tak situaci je stejná hloupost jako hrozbu podceňovat. Ukrajina změnila rétoriku a snaží se nyní vyvolat dojem, že od samého počátku jde o dosažení míru cestou vyjednávání. Koronavirus v Rusku, nejnižší počet zemřelých za posledních 5 měsíců. Celkový počet obětí již překročil 103 tisíce. Gordon v čokoládě, Gordon na špejli, kontroverzní ukrajinský propagandista Dmitrij Gordon vydává sérii sladkostí pod svým jménem. Diverze na jaderném objektu v Íránu, Teherán slibuje Izraeli pomstu. Naše odpověď sionisty dostihne, slibuje iránský ministr zahraničí Javad Zarif. Žádal Zelenský o rozhovor s Putinem? Kremlu odpověděli na prohlášení Kyjeva. V posledních dnech nepřišla žádná taková žádost, dokonce i jednání v normandském formátu podmiňuje Rusko alespoň částečným splněním ukrajinských závazků vyplývajících z minských dohod. Rogozin informoval o zrušených kontraktech kvůli v uvozovkách podlým sankcím USA. V loňském roce byla omezení rozšířena i na výrobce raket Soyuz a Centrální vědecký institut Roskosmosu. Dostali pádnou odpověď. Nic takového neprobíhá. Ukrajina se pokusila požadovat od Ruska vysvětlení svých vojenských manévrů. Bohužel ruská strana odmítla poskytnout jakoukoliv podstatnější informaci. Stěžují si na ukrajinském ministerstvu zahraničí. Zelenský označil let Jurije Gagarina za úspěch ukrajinský. Bez Ukrajiny by se nic takového nemohlo uskutečnit. Ukrajina patří do klubu 13 kosmických mocností. V Petrohradě hořela historická budova Něvské manufaktury. Oblast nábřeží Něvy se zahalilo do černého kouře. Plocha požáru činila 1,5 tisíce čtverečních metrů. V Donbasu byl zastřelen ukrajinský voják. Je to první smrt ukrajinského vojáka po Zelenského návštěvě zóny bojů. Rozhovory o Donbasu se nebudou z Minska nikam přesouvat. Příčinou jsou karanténní opatření. V Kyjevě prohlásili nedávná prohlášení Leonida Kučmy za jeho osobní názor. Digitální jián se stane velkou hrozbou pro americký dolar. Američtí úředníci jsou znepokojeni tím, že se Čína pokouší zbavit dolar role hlavní rezervní měny ve světě. Saakašvili se chystá bojovat proti Rusku. V případě napadení Oděsy půjde Saakašvili bojovat proti okupantovi. O tom, jak v uvozovkách úspěšně už jednou proti Rusku bojoval, se přitom nezmínil. V Estonsku neočekávaně zahájili kampaň za vystoupení z EU. Podle názoru místopředsedy strany EKRE se bývalého vicepremiéra vlády Marta Helme se EU pokouší rozšířit po celé Evropě neomarxistickou ideologii. Na Donbas přijeli představitelé NATO, aby našli ztracené americké zbraně. Vyplývá to ze zprávy o situaci v Doněcké republice. Co dělá Rusko na hranicích s Ukrajinou? Může to být horší než plnohodnotná válka. Kyjev vidí dva scénáře dalšího vývoje. Nepřítel se může pokusit vyostřit situaci s cílem dotlačit Ukrajinu k jakémusi Minsku 3, nebo se pokusí jednostranně vyslat své mírové síly, říká Arestovič. Tymošenková označila předchozí i současnou vládu za viníky zničení kosmického odvětví na Ukrajině. Jsme státem, který může mít obrovské úspěchy v tomto odvětví, ale my dnes jen poskytujeme služby jiným státům. Rusko pozastavuje letecké spojení s Tureckem, informovala o tom předsedkyně operativního štábu pro boj s koronavirem Tatiana Golikova.
Musíte udělat víc. Zelenský se drze obrátil na Bidena. Prezident USA Joe Biden musí poskytnout více zbraní pro Ukrajinu. Slovenská prezidentka Zuzana Čaputová chce odtajnit smlouvu o dodávce Sputniku V. Má v úmyslu se v úterý sejít s ministrem zdravotnictví Vladimírem Lengvarským. Ukrajina se domlouvá o nákupu vakcíny z další zemí. Na setkání se zástupci Spojených arabských emirátů projednali dodávku minimálně 5 milionů dávek vakcíny Sinopharm. Šéf státního departmánu USA přijede do Evropy. Anthony Blinken chce s partnery v EU a NATO projednat situaci v Donbasu. Rusko postaví nový plynovod Sojuz Vostok do Číny. Plynovod půjde po mongolském území a bude pokračováním nového projektu Síla Sibiře 2. Zacharová odpověděla na Zelenského prohlášení o Ukrajincích a kosmickém programu Sovětského svazu. Rusko nikdy nedělilo slávu kosmických vítězství. Všechno, včetně Gagarinova úsměvu, patřilo všem 15 republikám Sovětského svazu bez rozdílu. Mimo to už 30 let nic nebrání ukrajinským konstruktérům, aby dále dobývali kosmos. V Kremlu komentovali pozastavení leteckého spojení s Tureckem. V průběhu několika týdnů v Turecku strmě roste počet případů COVID-19. Rogozin vynadal Spojeným státům za slova o dni kosmonautiky. Ve svém vyjádření nezmiňují, že prvním člověkem v kosmu byl občan Sovětského svazu a na doprovodném obrázku je naopak americký astronaut s americkou vlajkou na skafandru. Vážení milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv a také současně je to jejich konec. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a těšíme se brzy naslyšenou.